jsem Miki a dneska tady budu kecat trošku, protože nejsem za počítačem, je to dost nezvyklý, ale doufám, že se vám to bude líbit, protože jsem získala svoji první spolupráci a úplně se těším, co si tady spolu otevřeme. Já doufám, že se vám to bude rozhodně líbit, protože já to ještě neviděla, ale když jsem si to vybírala, tak jsem si říkala jo, to se mi bude líbit. Je to spolupráce od Vajčárku, který vlastně nabízí různý komponenty třeba k počítačům, jako jsou myše, klávesnici, takže konečně obměníme po mých 4 letech můj klávesnici růžovou a růžovou teda myš, kterou už teda nemám, ale to je jedno. Objednala jsem si i novou židli. Na to jsem teda zvědavá, to je velký balík, ten mám ještě teda dole v prvním patře a jsem zvědavá, jaký sem donesem, protože já ji neuzvednu. Já ti to nosit nebudu. Samozřejmě pokusím se, pokud jako jiná možnost nebude, tak Venda mi bude muset pomoct, ale to uvidíte sami. My se samozřejmě vrhneme hned na ty malý věci, které prostě můžeme rozbalit tady na stole a těším se na to, protože uvidíte, co jsem si vybrala. Začneme teda s první věcí. Vendo, házej to na mě. Dobře, já doufám, že to neupustím, protože klávesnice bude možná velká, tu mi radši podej. Mám tady první věc, což je myš. Já jsem první myš, kterou jsem měla, tak byla růžová. Pak jsem nějak vyměnila za myši, který měl Venda, protože jsem si nechtěla zatím pořizovat svoji novou. A mám novou, červenou. Je to dost nezvyklý, bych řekla ke mně, ale jako byla tam i třeba bílá, černá i růžová, myslím, že tam byla, ale říkala jsem si, že by to chtělo trošku jinou barvu než jenom růžovou. Vybrala jsem si myš, která je vlastně názvem Galahad. Nevím, jestli to čtu správně, ale to je jako celkem šumafuk. Já si do toho vrhnu. Tak jo, vyskočilo na nás první káblík. Tybogo, já vždycky nemám ráda takový to, když rozbalujete nějaký věci a dělá to hrozný takový ten skřípavý zvuk, když něco máte jako otevřít. Teda hned na první pohled extrémně lehká, což je dost nezvyklý. Jsem ráda, že je malinká, ale je krásná, ale hodně lehká teda, takže já doufám, že jako klikání má celkem hlasitý, ale to nevadí. Já si myslím, že už jste na to zvyklí ode mě. Tam již bude i svítit, takže na to se těším, až budeme třeba streamovat, tak se na to někdy spolu kouknem. Bude svítit i jak kolečko, tak i zároveň tady ze spodu. Já jsem si snad objednala snad všechny věci, které svítí, jo. Takže na to se strašně těším, že světilka máme rádi, že jo? Další věc, ne, to mi neházej, prosím. Podej mi tu myš, ta je krásná. Ne. Další věc, kterou jsem si já vzala, tak vlastně byla klávesnice. Tu už potřebujeme strašně moc obměnit, protože za prvý je růžová, už je v hrozném stavu, ale jako furt funguje, jo, teda občas, ale mám bílou. Myslím si, že kombinace červená a bílá je celkem dobrá, hlavně to svítí a jsem na to zvědavá. Opět jsem si vzala klávesnici, která nemá numku, nejsem zvyklá na numku, takže já jsem si zvykla na to, že prostě vždycky držím shift a klikám čísla a vlastně takhle jsem celkem ráda, že jsem to jako zanechala. Navíc nemám aspoň taková vesnice nezabírá tolik místa, což já jsem si na to zvykla, protože všude jinak mám bordel. Když tak je to taková vesnice komandos. Na to já vždycky zapomínám. Mě v celku jako nikdy nezajímalo, jak se ty který věci jmenujou, ale spíš já koukám vždycky na ten vzhled a pak já. Vendo, která je lepší, tahle nebo tahle? Něco tak, jo. Prostě jsem holka, moc se v tom nevyznám a v celku mi to je jedno. Já hlavně koukám na to, jak to vypadá. Ty kráso, ježiš, já se úplně bojím jí teďka jako vytáhnout z toho, navíc, že úplně vidím, že jí hned zaseru. Takže asi už jíst u počítače nic nebudu. Wow, ne, že ne, ale je úplně strašně hezký, minimalistický, to vy asi nevidíte. Tady vlastně, kde máme VSAD, to moc nepoužívám, ale máte tam vlastně to logo toho máte tam to logo toho šárka a je to mega hezký, jak to jakoby odráží to světlo, wow. Moc hezká, ale přijde mi taková stylem jako hodně stará, jakože oni ty klávesnice prostě tak vypadají, ale je boží. Moc se těším, až ji jako zkusím. Navíc má svítit, takže to je taky boží. Rozhodně zní méně než ta moje růžová. A možná už neuslyšíte tolik tu moji klávesnici. A teď ty lidi všichni, ne, nebude Maki ASMR klávesnice. To asi už nebude, můžu si ji i zvednout. Jediné, co asi si já budu hodně zvykat, tak to, že tady nemám tu podložku na ty ruce. Jo, na to jsem byla vcelku zvyklá, navíc já už tu svoji mám teda hodně rozdrbanou, ale tak jako není to nic zásadního, co by mi jako stížilo, abych nebyla na té klávesnice. Takže ale těším se strašně na ní. Objednala jsem si rovnou k tomu i druhou klávesnici. Ta má numku a je černá. Je to vlastně taky Commandos, ale Elite, což vlastně jenom větší, ale mělo by to být ve výsledku stejný jako ta bílá. Chtěla jsem vyzkoušet zároveň i s tou numkou a myslím si, že klávesnic není nikdy dost, že když se vám prostě jedna pokazí, tak je fajn mít i jednu záložní. Wow,
Vypadá taky extrémně hezky, já vám ji hned ukážu. Tady je víc vidět vlastně ten bílej šark, který prostě tam úplně fakt jako krásně svítí. Klávesnice by měla taky svítit, má vlastně navíc tu numku. Čeho jsem si všimla u obou klávesnic, což se mi jako líbí, takže vlastně názvy nebo nápisy těch klávesnic, že jsou tlustý, tlustě napsaný, což málo kdy bejvá, mně přijde, že většinou to je vidět tak jako trochu, ale tohle má hezky jako, že to fakt jako přečtete, kdybyste na to chtěli jako hledat to něco. Budu asi teďka během pár týdnů zkoušet obě dvě a zároveň vyzkoušíme, která mi bude jako víc vyhovovat. Myslím si, že ta bílá, ale rozhodně zkusím i tu černou, protože myslím si, že za zkoušku nic nedám. A další klávesnice se hodí. Další věc, kterou jsem si teďka už pořídila, tak to je spíš jako doplněk do naší místnosti, kterou chci trošku vytunit ohledně světílek, ale to jsem říkala, že bych tam strašně chtěla LED pásky. Pořídila jsem si 3-metrovou a 5-metrovou i s ovladačem. Strašně se těším, až to budu zapojovat, ale myslím si, že budu hrozný jeli to a že mi to za prvý nepůjde a bude to takový to zase pat a mat u nás, jak obvykle. Ale těším se na to, že to bude mít strašně hezký barvy a myslím si, že nám to jakoby v té místnosti to bude vypadat strašně hezky. Ještě nevím pořádně, kde je dám, rozhodně dozadu a vlastně tam bude asi ta 5-metrovka a tu 3-metrovku budeme muset ještě nějak vymyslet. Ale těším se na to strašně moc, hlavně budu muset vymyslet, kde je ukotvím jako USBčkem. To bude ještě sranda. Je to nalepovací, takže to bude taky těžký. Já si myslím, že nám to půjde a uvidíme, zda nám to bude držet, když tak to tam ještě nějak přilepíme, že jo. Ale myslím si, že hodně často poslední dobou jsou tyhle ty LED pásky hodně oblíbený a já se vůbec nedivím, ono to vypadá úplně pak večer, hlavně úplně jinak a má to jinou atmosféru ta místnost, takže těším se na to, hlavně až to zapneme při streamech. Další věc, to byl spíš jako pokus. Pokus objednat si Moonlight malej. My máme veliký, ten na mě vlastně svítí tady z mý pravý strany. A pořídila jsem si malej přímo jako třeba na mobil, popřípadě i na foťák si myslím, že by tam měl jít. Ale spíš je to hlavně na mobil, ale ne, i foťák by se tam měl dát. Takže jsem na to jako trošičku zvědavá, protože třeba když teďka už s Vendou vlastně točíme nějaký ty pokusy ohledně vaření našeho, pokus omyl, ale zatím to vychází si myslím, tak právě tohle se nám bude teďka hodit hlavně při těch zimních jako nočních, že už je jako strašně rychlá tma. Navíc tam je fakt u nás tma, navíc máme jakoby žárovky vždycky žlutý, takže to nevypadá moc hezky. Takže tohle určitě využijeme na to, když my budeme zkoušet s Vendou vařit. Navíc je to malinký a bude to hezky stát prostě na té kuchyňské lince. Těším se na to, až to vyzkoušíme. Doufám, že co nejdřív a jdu to rozvalit. A tady máme malý stativ. Taková ta klasická trojnožka. Já většinou mám ráda takovou tu trojnožku, co se dá upravovat. Že tahle má jenom jednu velikost a jednu polohu, což taková ta černobílá, taky ty kuličky jsou možná lepší, ale vždycky každý stativ se prostě hodí. Skvělý. Takže jasný, máme tady daný stativ malej nebo to udělatko prostě na foťák, kdy se dá přidělat samozřejmě i na mobil. Máme tady i tlačítko, teoreticky si s tím můžu dělat i fotky. Teda já fotky moc neumím dělat, ale třeba to zkusíme, že jo? Tohle absolutně nevím teda na co je, ale to nějak vymyslíme. Otočná hlava, ok, Venda mi říká, že to je otočná hlava, vypadá to divně. A samozřejmě, ježíš, to je tak roztomilý lidi. Kdybyste teďka viděli ten Moonlight, ten náš veliký a tohle to malý, to je tak pídí. Ale zkusíme to, no. Je, jsem trošku zvědavá, nikdy jsem s tím nedělala a bude to pro mě premiéra. Takže zkusíme někdy a uvidíte rozhodně někdy výsledek toho kdekoliv, buď na Instagramu nebo na YouTube. Poslední velká věc, kterou mám, tak je židle. Ta je dole, já si jdu pro ní a uvidíme, zda ji sem vynesu. Nevím, no, myslím si, že to bude velice sranda, tohle tam donít, protože už teďka vím, že to nevynesu. Ani nevím, jak to mám chytit. Ne, to možná zvládnem. Mám za. Je to těžký jako prasa. Nech to. Aby mi pomohl, tak mě točí. Myslím si, že to bude extrémně nadlouho, takže já to zkusím sestavit ještě dneska.
Dáme na závěr výsledek, to jak vypadá ta židle, protože jsem na ní strašně jako zvědavá. Ale Venda mi bude muset pomoct, protože to nezvládnu. Tadá! Zvládli jsme to, nebo respektive Venda to zvládnul, já jsem spíš jenom byla taková ta držtaška. Ale dobrý, o čem chci mluvit, krásně to svítí, ovladáč, můžu se měnit barvy, to je boží! Lidi, neříkejte, je to boží. Hlavně, proč jsem si vybrala tuhletu židli, tak samozřejmě je to kvůli tomu, že svítí, jo. Ale kvůli tomu, že mi se líbila strašně ta Vendova, akorát v šedivo-modrý barvě, když tak si můžete vlastně najít na tom e-shopu. Ale já jsem si hlavně vybrala tuhletu kvůli polštářku. Já strašně používám polštářek a když jsem si sedla do Vendový tý židla, tak byla jako krásná, ale vadilo mi, že tam nic nebylo prostě na tu hlavu, což já prostě to fakt jako využívám. Ne zrovna ty záda, ale ten polštářek jsem chtěla. Ale tohle je prostě boží. No, ještě nevím, jakou barvu budu mít zrovna za sebou, když budu točit, ale rozhodně to budu využívat. Tímhle tím se budu muset ještě naučit, protože jsou tady pak různý, tady máme teďka všechny barvy. Taková rainbow. Budu se s tím muset trošku naučit kouknout se teda do manuálu. Já většinou nečtu, ale tady zrovna budu muset. Takže tak, v krabici se mi pak ještě nacházely takový ty... Tak tohle bylo boží! V krabici se mi ještě, ještě nacházely různý merch od Vajčárku, jako je třeba osuška, hrneček, ty ještě musím teda rozbalit. Těším se na ně, protože hrneček, který jsme už viděli jednou, tak ten byl strašně hezký, takže se těším, jaký vypadají tyhle ty. Ale to už je takový to, že dostáváte do toho balíčku vždycky, takže já jsem... Ježíš, nečum na to, teďka to vypadá jak zebra. Teď si tam dodávají ty, vidíš, jak se to spojuje, čiš na to? Jo. Vlastně se jí spojuje a jak kdyby, to je hustý, že takhle furt neustále se bude měnit. Ne, že ne lidi, jestli když budu točit nějaký video nebo stream, ne, že budete čumět jenom na tu židli. Já doufám, že se vám to líbilo. Rozhodně na všechno tohleto, co mám, i na odkaz na tuhletu firmu máte v popisku videjka, samozřejmě tam najdete na Instagram. A hoďte tam like, protože tahle židle ty lajky chce. Ta si o to říká. My se uvidíme v dalších videjka, takže se mějte krásně a čus.